si hlavu lámu, proč muži většinou neradi vidí dámu chladnou a nečinnou. Nedávno přišel ke mně sladkej a milej film a do opravdy jemně mě oslovil. Vy byste pořád seděla a nevydala hlásku, a to se přece nedělá. Já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vyzdám lásku, abyste to věděla. Já vás miluju. Já nemám ráda muže, kteří se vnucujou za prachy, oni u žen si štěstí kupujou. To nejsou muži pro mne, jen získá si ten, který přijde skromně a tiše prohlásí. Vy byste pořád seděla a nevydala hlásku, a to se přece nedělá. Já vás varuju, tak abyste to věděla, tak já vám vyzdám lásku, abyste to věděla, tak já vás miluju. Jednoduchý, easy. Ten, který přišel včera do naší ulice, pa, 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 za večerního šera, velice. To jsem byl já. Oči mu něžně planou, jak se tak něžně ptá. A když mu řeknu ano, tak tiše zašeptá. Vy byste pořád seděla, nevydala lásku, to se přece nedělá. Já vás tímto varuju, abyste to věděla, já vám